S poslední sezónou dá se říct, že jsem spokojen. Sice jsem jel pro NABA na Mr. Universe, jsem si jel pro vítězství. To nevyšlo, protože mě týden předtím potkala silná střevní chřipka a ztratil jsem během 2 dnů 7 kilo. Tak skončil jsem na 3. místě a přes tu nemoc to beru jako úspěch a na Mr. Universe Federace NAC a mezi profesionálama jsem skončil 3., takže úspěšná. Pro tuhle sezónu plány nemám zatím momentálně žádný, protože procházím velkým zdravotním problémem, mám zánět bicepsové šlachy a ta mě tak limituje, že nemůžu na bench zatlačit třeba ani 70 kilo. Takže teďka prodělávám léčbu a po léčbě se rozhodnu. Co jsem odkázal vašim čtenářům, dá se říct, že je to jeden z nejlepších časopisů, nebo u nás nejlepší časopis, když beru u vás a u nás.